My si nejdříve řekneme jenom takový krátký teoretický úvod k tomu, proč se zabývat vůbec vlastně chronickými nemocemi a jestli máme spoléhat teda na náš zdravotnický systém a na léky, anebo jestli je lépe se zabývat tím, jak preventivně snížit riziko civilizačních nemocí. Jak vidíte vlastně na tomto grafu, tak v podstatě podle analýzy, která vesměs se nejvíc provádí, tak to podrobně ve Spojených státech, ale v podstatě se dají ty data přenést i na nás, protože u nás vlastně nejvíce umíráme na kardiovaskulární nemoci, srdečně cévní nemoci a následují potom onkologická onemocnění, nádory a na třetím místě jsou nemoci dýchacího ústrojí. Vy víte, kdo se zajímá o stravu a o životosprávu, že v minulosti a zejména historii lidé umírali na infekční onemocnění a v současné době v těch posledních zejména 100 letech, kdy došlo k průmyslové revoluci, která byla dalším velkou změnou ve vývoji lidstva po předchozí zemědělské revoluci, protože předtím lidé žili v podstatě jako sběrači a lovci. Takže ta výrazná změna nastala před 10 000 lety, kdy došlo k zemědělské revoluci a lidé začali pěstovat obilí a vyrábět sýry a pít mléko. A potom velká změna v průmyslové revoluci, zejména v 19. 20. století a nejvíce k té změně v životosprávě došlo v posledních 80 letech, kdy se začaly vyrábět hodně syntetické, chemické různé potraviny, dá se říct, konzervanty, polotovary a podobně. A některé potraviny, které naši předci nikdy nejedli, jako jsou margaríny, různé rostlinné oleje, rafinované a podobně. Proto došlo vlastně k tomu, že ve středověku samozřejmě tak doba života, což je argument oproti vlastně té minulosti, že dobře naši předci jedli přírodní potraviny, ale umírali mladí poměrně. Je pravda, že ve středověku se lidé dožívali kratšího, podstatně kratšího života, ale to nebylo díky životosprávě samozřejmě, ale bylo to díky hygieně. To znamená, když samozřejmě umíráte na infekční nemoci, nemáte kanalizaci, nemáte mýdlo, tak ta délka života je samozřejmě kratší. Ale třeba v paleolitické době, což je 99% vývoje lidstva, lidé dožívali třeba i 75 let, stejně tak v antické době. Jo. Ne samozřejmě všichni, ale jde o to, že tam byla velká kojenecká dětská úmrtnost, takže kdo se dožil dospělosti, tak měl, pokud nedošlo k nějakému úrazu, samozřejmě nebo v boji, ten člověk nezemřel, měl šanci se dožít poměrně vysokého věku. A z těch archeologických nálezů právě známky samozřejmě těch civilizačních nemocí taky by byly už třeba ve starověkém Egyptě, byla cukrovka, byly nádory, ale v podstatně menším samozřejmě výskytu s tím, že třeba osteoporóza, zubní kazy třeba vůbec nebyly v paleolitické době nalezeny. Jo. A i samozřejmě v tom Egyptě a i potom v novověku některé ty civilizační nemoci, které jsou dneska nejčastější, byly poměrně vzácné. Ještě třeba na konci 19. století a na začátku 20. století se lékaři sjížděli k infarktu, aby viděli, jak vypadá takový infarkt, jak probíhá, jaké příznaky má. Byla to poměrně vzácná věc, stejně jako cukrovka a další. A když se podíváme na to, co zapříčinuje tyhle ty civilizační nemoci, jako jsou alergie, cukrovka, obezita, kožní nemoci, kloubní obtíže, zažívací obtíže. A jsou všechno věci, které konvenční medicína tvrdí, že jsou neléčitelné často. Třeba cukrovka, že musíte brát léky, hypertenze, musíte brát léky, migréna, musíte brát léky. Na základě vlastní zkušenosti i výzkumu, který probíhá, protože já mám hodně ty data podložené studiemi, tak tyto nemoci jsou léčitelné. Jde o to, že když budete brát triptan, lék na migrénu, který má v nežádoucích účincích uvedeno, že způsobuje bolest hlavy, tak to asi nebude úplně ideální léčba. A vlastně v té poslední
analýze, která byla uveřejněna v lékařských časopisech, se ukazuje, že strava a nedostatek pohybu jsou zásadní příčinou civilizačních nemocí a předčí i kouření. To znamená, nevyvážená strava a nedostatek pohybu jsou hlavní a první příčinou, nejdůležitější příčinou civilizačních nemocí. Potom jsou to další třeba zajímavé položky, já nevím, alkohol, třeba samozřejmě já jsem zastánce malého množství alkoholu, pití malého množství alkoholu a všechny dlouhověké národy, téměř všechny pijou alkohol v malé míře. I ve výzkumu se ukazuje, že vlastně abstinenti se dožívají kratšího věku, než ti, co pijou malé množství alkoholu. Ale tady je myšleno velké množství alkoholu, jo? Alkoholismus. A jak vidíte, tak zajímavé je, že třeba hlavním příčinám patří lékařská péče. Jo. V časopisu JAMA vyšlo jako třetí nejčastější příčina úmrtí lékařské ošetření a léky. To znamená, je dobré se zabývat svým zdravím, i když nejste vystudovaní lékaři, nemáte medicínu, tak je dobré se zajímat o to, co ovlivňuje vaše zdraví a jak ho můžete i ovlivnit. A vidíte, že až na výjimky jsou to v podstatě všechno, dá se říct, ty hlavní příčiny, jako zejména teda ta strava, nedostatek pohybu, kouření, ovlivnitelné faktory, které vy můžete zvolit, jestli budete prostě jíst vyváženou stravu, jestli, že nebudete sedět na gauči u televize a že nebudete kouřit. Jsou třeba věci, které ovlivníte. Jo? Neovlivníte pohlaví, neovlivníte věk, ale ovlivníte spoustu těchto faktorů, které mají výrazný vliv na to, jestli jak dlouhou délku života budete mít. A existují proto různé tedy zdroje, když by se člověk zajímal výzkumem, ono to dá dlouhé hodiny analýzy různých studií. A jak se ukazuje životospráva, takzvaná lifestyle medicína, je základním faktorem, který ovlivňuje, jestli dostanete infarkt, nebo jak budete mít vysoké riziko rakoviny, nebo cukrovky. Já jsem se na medicíně učil, že když moje maminka by měla cukrovku, moje babička by měla cukrovku, tak já ji budu mít taky více dříve či později a neovlivním to, protože to jsou geny, což už neplatí. Protože existuje i epigenetika, která říká, že my ovlivňujeme svoje geny podle toho, co jíme, jak se hýbeme, jestli provádíme nějakou očistu těla, jestli děláme něco proti stresu například. A často třeba v těch studiích se objevují pouze třeba jenom čtyři hlavní faktory, které vám stačí ovlivnit, abyste si výrazně zlepšili zdraví nebo se vyvarovali toho, že budete mít mrtvici například. Což je většinou právě ten pohyb, vyvážená strava, nepití velkého množství alkoholu a kouření například. Jo. To jsou v podstatě čtyři rizikové faktory, které, když se v jedné studii dělala analýza, tak ti, co měli všechny tyto čtyři rizikové faktory, to znamená, že nejedli dobře, neměli pohyb, jo, pili hodně třeba piva a kouřili, byl rozdíl až 14 let v délce života. Jo. To znamená, ti, co měli ty čtyři rizikové faktory, se dožívali o 14 let kratší délky, respektive měli, no v průměru to bylo 14 let, jestli teda v podstatě třeba budete mít rakovinu, anebo ne. A je to v podstatě, jsou to vlastně, ty, jak už jsem zmínil, ovlivnitelné faktory. Problém je v tom, že pokud lidé věří tomu, co se dočtou v časopisech, co slyší v televizi a v médiích, tak není dobré úplně věřit tomu, co čtete a co slyšíte. Protože, jak říkala i doktorka Angel, která byla vlastně redaktorkou v respektovaném časopisu New England Journal of Medicine, nelze věřit prostě publikovanému výzkumu a studiím až v 70%. Napsal jsem článek do časopisu Šifra, který se jmenoval tedy Podvodníci z Harvardu. Jo, a bylo to o tom, že přes 70% výzkumu je zmanipulovaný a to, co se uvádí o cholesterolu, o různých nemocech, o životosprávě, je ovlivněné tím, kdo sponzoruje tenhle výzkum, bohužel. A to je vlastně ten článek, kde jsem popsal například to, jak dostali
4 profesoři z Harvardu $50,000 za to, že napíšou, že nemoci srdce způsobuje cholesterol a tuky a nikoli cukr. Protože za nimi přišli výrobci cukru a dali jim tyhle peníze, když změní trochu závěry studie, kterou oni měli připravenou, že vyjde. Takže takhle třeba vznikala nízkotučná strava a obavy z cholesterolu. A chronický zánět tam hraje významnou roli u civilizačních nemocí. Jo, to znamená, ta příčina v tom, proč někdo má alergie, protože dneska si všimněte, že rodiče mají děti, které berou léky na alergii a připadá jim to normální. Připadá jim normální lidem, že bolí klouby třeba v 35, jo, že mají migrény, že na to musí brát léky, že máte vysoký krevní tlak, tak vám připadne i lékaři normální, že vám nasadí léky, že budete brát celý život. A ono to vlastně normální není, protože ta příčina je vlastně v chronickém zánětu, který se dá ovlivnit. Jenže zdravotnický systém je založený na nemocech a ne na zdraví. Že jo? To znamená, že se vlastně neřeší ta lifestyle medicína, ta životospráva, ten chronický zánět, který způsobuje třeba autoimunitní nemoci, revmatoidní artritidu, celiakie, lupenka, jo, alergie, astma a tak dále, jsou vlastně zánětlivé nemoci, včetně cukrovky. A co je překvapivé, často pro lidi třeba obezita je zánětlivé onemocnění. A je to chronický zánět, protože akutní zánět v podstatě vede ke zhojení a v podstatě nás chrání před patogeny, viry, bakteriemi, poraněním. Chronický zánět je stav, kdy akutní zánět přechází do chronického. A i když tam už nepřetrvává třeba ten vyvolávající faktor, jako infekce, nebo třeba, dejme tomu, stres, který třeba je častým příčinou chronického zánětu, tak přesto potom samozřejmě je tam ten bludný kruh té nemoci, která vlastně se udržuje, vlastně ten chronický zánět se udržuje už potom, dá se říct, sám. To znamená, pokud nepřerušíme vlastně nějaký ten faktor, který ten chronický zánět udržuje, tak v podstatě ten chronický zánět může probíhat třeba 15-20 let, než se projeví nemocí. Takže někdo má třeba diagnostikovanou v 55 Alzheimerovu demenci, nebo cukrovku, že jo, nebo hypertenzi a v podstatě ona to třeba, ta nemoc začala třeba ve 30 letech. Jo, a 20 let třeba ten chronický zánět není viditelný, protože taky se mu v angličtině říká low grade inflammation, to je zánět, který vlastně není navenek, nijak specificky se neprojevuje, a projevuje se určitými příznaky, kterých, když si nevšímáte, tak ten chronický zánět v tom těle potom způsobuje poškození tkání a nemoci. To je třeba únava například, jo, nespecifický příznak toho, že se něco děje v těle, nebo někdo cítí, že mu není dobře, přestože má všechny výsledky normální, tak prostě není zdravý. Cítíte, že nejste zdravý. Nebo máte třeba opravdu třeba kožní ekzém, nebo ty alergie, ale to už je třeba projev zánětu. To znamená, to není stav, který je prostě nevratný. To znamená, k těm hlavním faktorům, které vyvolávají chronický zánět, patří kromě stravy, která je vlastně ta naše, taková ta západní strava, kde se jí, no typicky třeba česká kuchyně, že jo? A infekce nebo stres, který je chronický. Akutní stres, na ten jsme zvyklí geneticky, na chronický ne. Že taky, když se dělal průzkum, tak se zjistilo, že nejvíce infarktů je v pondělí, jo, mezi 4. a 6. ráno, když jdou lidi po víkendu do práce. A taky třeba chemikálie, které jsou kolem nás, třeba formaldehyd v dřevotřískách, dioxíny v potravinách, arzen v potravinách, kadmium a těžké, lehké kovy. Bohužel některé i vakcíny a tak dále jsou vlastně toxické chemické látky. A ty způsobují oxidativní stres, to je vlastně tvorba volných radikálů, které poškozují tkáně. Takže dochází vlastně k poškození třeba cév, třeba ateroskleróza, kornatění tepen, je příčina infarktu a mrtvic, ale příčina není cholesterol, ale zánět. Takže chronický zánět, poškození cévní výstelky, kdy ta zánětlivá reakce vede vlastně buď tedy
k vyléčení anebo chronické patologické reakci, kdy nedojde k rovnováze v tkáních, třeba i ve střevní mikroflóře a tak dále, což je zásadní téma. Takže to riziko chronického zánětu je dané mnoha faktory. A já jsem vlastně právě na toto téma, jak jsem říkal na začátku, napsal dvě knížky o zánětu. První byla Zánět skrytý zabiják a druhá byla Stravou proti zánětu. Ta první knížka je vlastně takový návod na úpravu životosprávy a jak snížit riziko zánětu. Skrytý zabiják je právě díky tomu, že vy často nemusíte vědět, že máte chronický zánět a ten způsobuje riziko nemocí, které tady na té obálce jsou právě vyjmenované od cukrovky, jak jsem vám říkal, cukrovka, obezita, nemoci srdce a cév, onkologického onemocnění nádory, ale také, a to je zajímavé, psychické onemocnění, třeba deprese, úzkosti, autismus, takzvané ADHD, jo, které taky jako vlastně je kontroverzní diagnózou, ale v podstatě příčina je chronický zánět. Je tam i ozdravný program, který si může člověk doma zkusit vyzkoušet. A ta druhá knížka je takový návod, zejména o tom, jak si sestavit protizánětlivou stravu, včetně jídelníčku a receptů, které máme vyzkoušené a provádíme na různých detoxikačních pobytech. Ta nová knížka právě navazuje na tyto dvě publikace Život bez zánětu. Jsou tam informace nové, které nejsou v těch předchozích dvou knížkách, na které se nedostalo, vlastně nebylo dost místa a nebyly rozvedené, tak jak si ukážeme v obsahu. A ta druhá část se zaměřuje na superpotraviny, ale ne jenom od někud z Jižní Ameriky, ale které se běžně tady dají sehnat. A koření, protože koření se často opomíjí jako důležitá složka vyvážené stravy, a byliny, které můžete používat, protože byliny se řadí vlastně ke stravě. Že? To nejsou, jako jsou syntetické léky, že působí izolovaně, vlastně bez vlivu na stravu, ve souvislosti se stravou ty byliny patří vlastně ke stravě. Takže vlastně v tom obsahu, když si jenom přiblížíme, abyste věděli, co v té knížce najdete, je vlastně v tom úvodu už to, co jsem říkal, a neřekl jsem to konkrétně, o kolik si snížíte riziko nemocí, když budete dodržovat zásady, které se týkají vlastně toho režimu proti chronickému zánětu, a to je snížení riziko nemocí o 90%, podle výzkumu, který je, o 80 až 90%. To znamená, vy vlastně ovlivníte geny, jak se spouští, jaké se zapínají, vypínají podle toho, co jíte, jakou máte životosprávu. A samozřejmě někdo má třeba predispozici, že bude mít, že má třeba gen, dejme tomu pro Alzheimerovu demenci, ale ona se nevyvine, pokud prostě budete dodržovat nějakou životosprávu, která vlastně snižuje to, aby se ten gen projevil. Takže to je ten rozdíl proti tomu, co se dřív tvrdilo, že za váš osud můžou geny. Potom tam samozřejmě rozebírám zánět jako takový, ale právě oproti těm předchozím publikacím tam píšu jednak, jaký vliv má stárnutí, protože s vyšším věkem se samozřejmě objevuje chronický zánět. Chronický zánět totiž školuje v těle. Takže není ohraničený jenom třeba na kloub, že mám zánětlivý kloub. To, když se poraním, podvrtnu si kotník, tak mám oteklý kotník a tam mám zánět samozřejmě. Ale když budu mít chronický zánět, tak mi budou v těle kolovat cytokíny, což jsou vlastně zánětlivé látky, které poškozují různé tkáně v těle. Že v tom je ten rozdíl, že to právě často nemusí být viditelné. A často si lidi nespojí problém chronického zánětu třeba s bolestí hlavy nebo s depresí nebo třeba s ekzémem dokonce. Takže kožní lékaři léčí zevně a ne vnitřně. Takže kožní nemoci se prostě odvíjí, i třeba na to mají vliv játra a tak dále. Protože játra jsou nejdůležitější detoxikační orgány, až se přetěžují pomocí různých chemických látek, které máme v jídle, ve vodě a ve vzduchu. Tak se vlastně projeví třeba ta snížená funkce jater na kůži například.
A ta nerovnováha, je to o nerovnováze, protože ta východní medicína tvrdí, že nemoc je nerovnováha a zdraví je rovnováha. Jo, je to teda trošku něco jiného než definice té konvenční medicíny, že v podstatě zdraví znamená, že nejste nemocní. Že jo? Jako těžko říct, co to znamená. Když to ta nerovnováha je daná tím, jednak, že jíte nutričně chudou stravu, to znamená, že jíte víc kalorií, většina z nás jí víc kalorií, než má. Jako je to tak, dřív lidi jedli, až vlastně od 70. let se začalo doporučovat takovéto spolu s nízkotučnou stravou, jeste v malých porcích často třeba. Takhle nikdy lidi nejedli samozřejmě. Lidi byli nastaveni fyziologicky na to jíst dvakrát, třikrát denně. A ne každé dvě hodiny. Takže ta nutričně chudá strava je daná tím, že jíte hodně kalorií a jíte málo mikronutrientů a málo tuků díky vlivu nízkotučné stravy, že jo, která byla taky vlastně doporučená, dá se říct, to doporučení nízkotučné stravy nevychází z výzkumu žádného. To je na základě právě toho, jak jsem vám říkal, ohledně toho cukru a tak dále, což byly vlastně nějakým způsobem poupravený výzkum a studie. A nerovnováha je daná právě nerovnováhou minerálu. Například jíme daleko víc sodíku než draslíku. Nerovnováhou tuků. Jíme daleko víc omega-6 než omega-3. Jo, v minulosti jedli lidi v průměru 1:1 omega-3, omega-6 jsou tuky, polynenasycené mastné kyseliny. Dneska jíme třeba 20:1 omega-6, které jsou v rostlinných olejích. Většina lidí používá stolní olej, slunečnicový olej, margaríny, pomazánkové másla. A to jsou všechno vlastně tuky, které jsou nezdravé. Jo, ty převažují nad těma omega-3, které jsou v rybách, vlněném oleji, konopném oleji, ořechách, jako jsou vlašské ořechy, makadamia ořechy a podobně. A těch lidí málo. Takže většina lidí jí běžné maso ze supermarketu, které má hodně omega-6. Jo, protože maso, jako je třeba kvalitní zvěřina, nebo biomaso, nebo hovězí z farmy, má víc omega-3. Většina lidí používá slunečnicový olej nebo stolní oleje různé na vaření. Jo, ty mají nadměrné množství omega-6, margaríny, pomazánkové másla, vajíčka, které jsou běžné z chovu, klecového chovu, jo, ne tedy z volného chovu, kde vlastně ty vajíčka, které jsou z volného chovu, mají omega-3, jo, daleko vyšší množství, když se dělají analýzy potravin. Takže to je jedna věc, že vlastně máme nerovnováhu, málo mikronutrientů, málo minerálů, těch, které potřebujeme, méně draslíku, třeba hodně sodíku. Málo omega-6, hodně omega-6, málo omega-3. Potom nerovnováha v nedostatku vlákniny. Jo? V paleolitické stravě se jedlo až 100 gramů vlákniny denně, dneska 15-10 gramů. Máme málo antioxidantů, které jsou v potravinách, které se nejí ve větší míře, protože, jak jsem říkal, ta běžná strava, když někdo chodí někam na hotovky, na oběd, tak tam antioxidantů moc mít nebude. Potom samozřejmě se musíme zabývat nejenom tím, tedy jakou máme, jako co bychom měli jíst, ale v podstatě jaké škodliviny třeba se nachází v jídle. To znamená, abyste se vyvarovali i třeba při čtení etikét, co nekupovat. Většinou, pokud to obsahuje víc než 3-4 ingredience, ta potravina, tak už je něco divného s tou potravinou. Je tam, nemusíte ani luštit už ty různé Ečka a tak dále, protože by si to člověk asi neměl koupit. To znamená různá umělá sladidla, problém s dusitany, dusičnany, E621 jako glutaman, sodný zvýrazňovač chuti, siřičitany, akrylamid ve smažených jídlech, jako jsou hranolky, konečné produkty glykace, zase smažené jídla, jako jsou různé fast foodové jídla. U těch geneticky modifikovaných potravin, které tam popisují, ty nejsou zas až takový problém, i když bohužel Evropská unie už pustila nějaké geneticky modifikované potraviny na evropský trh. Ale potom třeba aflatoxíny, což jsou plísně, jo, v různých ořechách a potravinách, jako jsou nejenom tedy arašídy. A potom samozřejmě v té knížce se zabývám tedy
jednak tím, co se jí už po staletí, což by člověk vlastně měl zvolit jakoby vzor nějaké vyvážené stravy, což je třeba středomořská strava. Protože existují blue zones, což jsou vlastně místa, kde žije nejvíc dlouhověkých lidí, lidí nad 100 let na počet obyvatel. A některá ta místa jsou právě ve středomořské oblasti, to znamená Sardinie, Kréta, kde jí tučnou středomořskou stravu, ne nízkotučnou. Jo, takže třeba spotřeba na Krétě je třeba litr olivového oleje týdně. A potom taky samozřejmě, co třeba v paleolitické stravě se jedlo, protože to byli sběrači a lovci, samozřejmě dneska takhle žít nemůžeme, ale můžeme si vzít z toho nějaké informace, na co je naše genetika nastavená. Jo, jestli jsme nastaveni na to pít slazené nápoje anebo pít vodu. Jo, jestli máme jíst maso nebo nemáme, samozřejmě v našich podmínkách to maso jsme jedli vždycky. Jo. Takže když je venku zima a nemáte supermarket, tak třeba asi nebudete vegani. Jo. Těžko byste něco jedli. A principy protizánětlivé stravy samozřejmě o tom, že strava informací. To znamená, ty potraviny mají v sobě informace, které ovlivňují ty geny naše. Takže to není jenom, že jak často lékaři říkají, jeste na co máte chuť. Jo? Ono platí spíš na co nemáte chuť, než na co máte chuť. No a potom samozřejmě tedy některé problematické potraviny jako krok jedna, jak se vyhnout potravinám, které způsobují zánět, nebo podporují zánět. Jako jsou různé cukry. Dneska je spotřeba cukru 40 kg na osobu na rok. V roce, koncem roku 1890, 1900, začátkem 20. století to bylo 3 kg na osobu na rok, protože vlastně cukr nebyl dostupný, byl drahý. Velké množství pšenice, které jíme, jo? Spousta lidí, chleba, těstoviny, rohlíky. Pšenice je silný prozánětlivá potravina. Běžné konvenční mléčné produkty, jo? To znamená, když si koupíte jogurty, které jsou prostě z homogenizovaného, pasterizovaného mléka od krav, teda, které nikdy nebyly třeba venku. Že jo? Takže to prostě samozřejmě se odvíjí, o tom složení je podstatně horší než od krávy, která je prostě na pastvě. Margaríny, což jsou umělé potraviny, že jo? Které se tady nejedly. Byl boj proti máslu, dneska se to otočilo, ale ty margaríny se jakoby zbavily těch transmastných kyselin, že jo, které jsou jakoby nejškodlivější, to jsou vlastně ty transmastné kyseliny, které tam už třeba nejsou, oni tam jsou v malé míře, ale problém je, že obsahují velké množství omega-6, jak jsem zmínil. To znamená, jsou prozánětlivé. Stejně tak běžné maso a masné polotovary. V těch studiích, které srovnávaly vegetariány a lidi, co jí maso, a kde se uvádí, že vegetariáni jsou na tom líp zdravotně, se vlastně porovnávaly nesrovnatelné dvě skupiny, protože ti, co jedli maso, tam se řadili třeba mleté maso, karbanátky, jo, hamburgery. A u těch vegetariánů ti žili zdravějším životním stylem, cvičili, meditovali, jo, prováděli nějaké techniky proti stresu, jedli ho víc zeleniny, jo, nekouřili, kdežto ti, co jedli to nezdravé maso, byli kuřáci, pili hodně pivo, jo, nehýbali se, tak samozřejmě z toho vyšli líp ti vegetariáni. A když se srovnává vegetarián a člověk, který jí zdravé maso a nejí ho velké množství, tak vyjdou tyhle dvě skupiny srovnatelně zdravotně. A potom samozřejmě třeba lilkovitá zelenina a velké množství alkoholu jsou další potraviny, které můžou působit prozánětlivě, stejně jako právě, jak jsem zmínil, ty oleje, jako je slunečnicový. No a potom další krok jsou tedy potraviny s protizánětlivým účinkem, kam patří právě ty, které mají hodně mikronutrientů, jako jsou antioxidanty, zelenina, ovoce, omega-3, jako jsou ryby a zdravé maso, nebo vajíčka, některé luštěniny, ořechy, které se jí ve středomořské stravě, které, když se jí denně 50 gramů ořechů, tak sníží riziko infarktu o 30-40%, jak se zjistilo vlastně ve studiích u středomořské stravy. Ale také třeba prebiotika a fermentované potraviny, které se dřív jedly v české kuchyni, třeba kysané zelí běžně, dneska se jí poměrně málo. Stejně jako zelené potraviny, třeba listová zelenina, by se měla jíst poměrně často.
a zmiňuji i pitný režim. Tam máte vlastně některé recepty, ale které jsou vlastně spojené tady s těmi pod protizánětlivými potravinami. A uvádím tady některé, jak jsem zmínil, ty superpotraviny, dá se říct. Ono je to takové módní téma superpotraviny, ale tam se řadí třeba brokolice, červená řepa, avokádo a běžná třeba kopřiva, jo, houby, losos, ryby a třeba řepík, různé druhy bylin, ale také třeba koření, jako řebíček nebo škumpa, sumak, jo, to je, třeba se používá v arabské a středomořské kuchyni. Vývary třeba z kostí například jsou skvělé na mikroflóru nebo zdravá zvěřina. To znamená, to je vlastně obsahem vlastně té nové knížky Život bez zánětu a když to vlastně spojíte s těmi předchozími dvěma knížkami, tak máte vlastně recept na to, jak snížit výrazně riziko chronického zánětu. Tomu chronickému zánětu bych měl ještě právě na zopakování tedy to, co způsobuje chronický zánět, a už jsem to zmínil, téměř všechny civilizační nemoci, které znáte a které určitě prostě každý z vás zná někoho, kdo se léčí na některou tuto nemoc. A je dobré prostě začít dělat něco i třeba u mých klientů, třeba roztroušenou sklerozu, ty, co neužívají léky a dodržují nějaké zásady, tak jsou bez obtíží už třeba mnoho let. A to jsou právě autoimunitní nemoci, které postihují vlastně celý organismus, včetně hormonálního systému, ale trávení. Hippokrates říkal, všechny nemoci začínají ve střevech. Takže v podstatě, pokud máte problém se slinivkou, problém se stolicí, střídavě průjem zácpa, řídká stolice nebo naopak zácpa, nadýmání, někdo má pálení žáhy, reflux, tak je to vlastně problém zažívacího ústrojí. Játra, slinivka, žaludek, tenké tlusté střevo. A proto existují různé právě podklad toho, respektive vysvětlení metabolický, jak vzniká takový chronický zánět. Je to poměrně jako relativně složitá věc. V principu takovou tou jednou z hlavních příčin, abych to zjednodušil, tenhle graf, je, že inzulínová rezistence, to znamená snížený účinek inzulínu, je jednou z hlavních příčin vlastně chronických nemocí, protože je to dané zánětem, jak vidíte, od v podstatě dané různými interleukíny, což jsou ty cytokíny, které se zvyšují v krvi a způsobují poruchu tkání a třeba inzulínovou rezistenci, kdy vlastně vyšší hladina inzulínu smyslem vlastně zkracuje život, když to řeknu jednoduše. Jo? Každé jídlo vám zvyšuje vlastně inzulín, některé víc, některé míň. Čím víc sacharidů jíte, to znamená těstovin, chleba, brambor, tím vyšší máte inzulín a tím vyšší máte riziko inzulínové rezistence a chronického zánětu. Proto se vlastně doporučuje jíst menší množství sacharidů a větší množství tuků, protože působí pozitivně, třeba srdce potřebuje víc tuky a ne cukry. Jo, mozek je nejtučnější orgán v těle. 60% suché váhy mozku je tuk. Mimochodem 25% cholesterolu je v mozku, takže když bude někdo užívat na léky na cholesterol, tak se může dopracovat demenci. Poškození mitochondrií vede potom k tomu, že se netvoří dostatečné množství energie v těle a tvoří se právě interleukíny, což jsou ty cytokiny, které vedou k zánětu, jo, přes různé enzymy. To všechno je vlastně dokázané, důležitý je třeba nukleární faktor kappa B, který způsobuje tyhle ty nemoci právě tím, že dojde k nerovnováze a zvyšují se ty zánětlivé látky a ty protizánětlivé klesají. Právě třeba díky stresu nebo nějakým potravinám, které budete jíst ve velké míře, jako nevím, třeba margaríny, slunečnicový olej, tak co jsem zmínil z těch prozánětlivých potravin. A velké množství sacharidů. To znamená, řekněme si, že opravdu genetika tam hraje nějakou predispozici a roli, že máte větší riziko něčeho, ale neznamená to, že tu nemoc budete mít.
že to, ta životospráva a životní styl spolu s tím zemním prostředím opravdu dělá 80% toho rizika. Takže nerovnováha v energetickém příjmu znamená, že jíte hodně kalorií, zejména v sacharidech, protože ty nejsou životu esenciální, nejsou nutné ve stravě, když to tak řekneme, vlastně ve větší míře. Vedou poškození mikrobiomu, střevní mikroflóry, přerůstají třeba kvasinky a různé škodlivé. Ten poměr, ta nerovnováha je, že tam je určitý poměr těch prospěšných a těch bakterií, které se změní v neprospěšné, ve škodlivé, v určitém změně nerovnováhy, třeba následkem toho, že jíte hodně sacharidů, tak se začnou množit ty, které nejsou tak příznivé pro ten mikrobiom. A vede to potom k různým nemocem, včetně psychických právě problémů. Jinak jednou z takových epidemií, kromě cukrovky a obezity, která začala tahle epidemie právě u nízkotučné stravy, to neznamená, že tuk dělá tuk, ale sacharidy, cukry dělají tuk, je nealkoholická steatóza jater, která se týká i dětí. Přes 30% lidí má nealkoholickou steatózu jater, což znamená, že se ukládá tuk v játrech. Dřív alkoholici měli cirhózu, že jo? Proto se říká nealkoholická, protože steatóza je předstupeň cirhózy. Ale ne následkem alkoholu, ale následkem toho, že jíte hodně těstovin nebo chleba, nebo jíte hodně margarínu a tak dále, když to řeknu, je velmi jednoduše. Další problém samozřejmě, který je právě vysoké riziko právě u lidí, kteří jsou starší a mají buď stres, nebo nekvalitní spánek, o tom se taky moc nemluví, že jo, jak má člověk dlouho spát, jaký je kvalitní spánek, a chronický zánět, že jo, který se zvyšuje s věkem samozřejmě, ale můžeme ho regulovat. Takže v tom protizánětlém režimu nesmíme se zaměřit jenom na stravu, ale na další faktory, které ovlivníte. To znamená, jestli máte 150 minut pohybu týdně, jestli nejíte opravdu víc než 2000 kilokalorií denně, pokud těžce fyzicky nepracujete, a jestli děláte nějaké nízkokalorické dny, když to tak řeknu, kdy omezíte kalorický příjem, že třeba snížíte kalorický příjem na 500 kalorií, jenom že budete mít jenom třeba vývary ten den, nebo polívku, že nebudete jíst třeba 24 hodin, jenom budete pít, to je třeba půst, tím vlastně snížíte riziko zánětu a inzulínové rezistence, o které jsem mluvil. Jo, jestli provádíte techniky proti stresu, třeba dechové cvičení z jógy, jestli kouříte nebo nekouříte, jo, jestli máte obezitu, což je, jak jsem vám říkal, zánětlivé onemocnění. Protože, jak jsem zmínil už taky, tak vlastně většina sacharidů jsou jenom zdrojem energie a nejsou esenciální. Tělo si vytvoří sacharidy z bílkovin a z tuků si vytvoří ketogenní látky, které mozek preferuje před cukrem. Takže není pravda, že mozek potřebuje cukr. Mozek potřebuje energetické zdroje. A ty jsou často jiné než cukr. To znamená, důležité je jíst hodně tuků, málo sacharidů a jíst přiměřeně bílkovin. Zase můžu to všechno jakoby převést na gramy a na kalorie, ale myslím si, že je důležité asi na tom u této informativní přednášky říct jenom takovéhle základy, protože to další se dá potom dořešit třeba konzultací, které dělám, nebo z knížek. Ale v principu platí, že tuk by měl být ve větší míře, že množství tuku, které sníte, by mělo být stejné jako sacharidu a bílkovin. Takže tam patří právě tučné potraviny jako avokádo, olivy, ryby, ořechy, maso, vajíčka, zelenina, některé ovoce a některé obilniny s nízkým glykemickým indexem. To znamená ne pšenice, ale třeba žito, když to řeknu. Jo? Když se mě někdo ptá, co mám dát třeba dítěti na svačinu do školy, když mu dávám normální chleba, tak tam je třeba varianta dát mu žitný chleba, ne pšeničný například. Že v těch studiích se prokázalo, že třeba žito působí spíš protizánětlivě a pšenice prozánětlivě.
Protože i mateřské mléko je tučná potravina, super potravina. Takže i ti, co kritizují kokosový olej například, kyselina laurová, která je vlastně v kokosovém oleji, je v mateřském mléku. Jo? Na kterém vlastně, když se narodí dítě, novorozenec je v ketogenním stavu v podstatě. Jo? To znamená, mléko je tučná super potravina. Celkově vůbec vlastně ten nízkotučné doporučení a režim je nesmyslný. Jo? Nízkotučné potraviny, v Americe jsou i nízkotučné ryby třeba. To prostě jako byla mánie s nízkotučnýma potravinama a podívejte se, jak tam vypadá obezita dneska. A cukrovku mají i vlastně děti, že jo? Druhého typu dospělého. Takže byste měli jíst hodně toho, co jí ve Středomoří. Avokádo, ořechy, olivy. Ale také třeba to, co, na čem vařili naše babičky, na sádle, jo, anebo kokosový olej, olivový olej, řepkový olej, kvalitní. Naopak byste neměli používat běžné rafinované oleje, slunečnicový, smažené potraviny, margaríny a tak dále, tak jak jsme si zmínili